Súhlasím s tebou, záujem klesá. Boli sme v roku 2016 v Tampa Bay s Marianom Čambalom, kde Marian bojoval o postup na Olympiu. V podstate mohol skončiť na 5. 4. mieste a získal by body, za ktoré by sa dostal na tú Olympiu. A v tej hale nebol nikto. Normálne nikto. Keď súťažila kategória do 212 poundov Libier, tak v sale sme sedeli rozhodcovia, my a 4 a 5 fanúšikovia. Proste ten záujem bol absolútne nulový. Ja som vtedy rozmýšľal, alebo v podstate nahlas som sa pýtal, čo Američania urobia, aby tá kulturistika sa posunula nejakým iným smerom, a krátko na to prišiel rozchod alebo rozkol medzi IBV a NPC. Ako ty vnímaš túto situáciu? No, ono je jakoby jedno, jak to my vnímame, protože je to tak, jak to je. My s tím pre tu chvíli nic neuděláme, pokud se to bude vyvíjet, tak to bude ještě chvilku trvat. To znamená, pokud by se měly tady ty dvě organizace spojit zpátky. Z pohledu fanoušků je to problém, protože fanoušci musí sledovat zase něco navíc, protože ty víš, že tady nejsou jenom IBB, byla tady i NABA, je tady PCA, jsou tady jiný organizace, které jsou kvalitní, mají kvalitní závodníky, jako je třeba Peter Molnar, jako je Lukáš Gabriš. Takže fanoušci musí sledovat mnohem víc organizací, pokud jí říct, že sledují opravdu každýho, kdo je dobrý. Na to ne každý má čas, takže si bude muset vybírat, koho bude sledovat. Takže bude třeba sledovat jenom Olympii, nebo bude sledovat jenom ty evropský, řekněme, to znamená Elite Pro, i když tam jsou Asiati, jsou tam borci z Afriky. Ale je to pro ty fanoušky hodně složitý. Pro mě je to složitý z toho důvodu, že já o tom musím psát, musím toho taky sledovat víc, ale to mi zase tak nevadí, protože ta kulturistika má omezenou sezonu, je to asi od marce, od března do konce listopadu, novembra. Když už mě to zajímá, tak já se o to zajímat budu, stíhám o tom psát, takže z tohohle pohledu není problém. Ale závodníci to mají taky složitější, sice mají možnost výběru, ale oni vlastně jdou někam, kam třeba nechtěli, nebudou mít takovou motivaci. Třeba to, že se to takhle štěpí, jim ještě ubere na té motivaci. A já si myslím, že kulturistika tady tím ztrácí talenty. Talenty, kteří můžou být dobří, můžou být jednou ikonami toho sportu. Tím myslím, že budou jako Arnold, ale budou těmi správnými vzory, které my tady vlastně nemáme. My tady máme lidi, jako je Marian Čambal, to je úžasný člověk, ale Marian zůstává v pozadí. Marian zdaleka není vidět tak jako nějaký hvězdy na YouTube, který mají mnohem větší popularitu díky tomu a dostávají se do tady té pozice osobností, že to by tam nikdy být nemuseli. Takže všechno tady to štěpení, tady ten problém a je solový trojboj. Určitě kulturistika neprospívá. Ty aktuálně působíš na Slovensku. Pre mnohých, ktorí ťa spájajú s Českou republikou, to bolo veľké prekvapenie. Dôvod, prečo si sa presťahoval na Slovensku, alebo dôvod, prečo pôsobíš v Bratislave, prezrať? Tak ten důvod je jednoduchý. Vy jste vždycky měli ty nejlepší bikiny v Evropě. Vždycky jste měli mnohem hezčí holky než Češi, takže já jsem tomu podlehl. Přes Instagram mě zbalila Martina Budková, která má svůj podcast Debucato. Začala se mnou a navzájem se takhle podporujeme. Podporujeme se v plno věcech. Je mi s ní krásně, je to vlastně první holka, která mě zaujala takovým způsobem, že já prostě vím, já s ní chci bejt, já jsem se vždycky těšil na to, že po 24 hodinách já od nějaký holky vypadnu, nebo ona vypadne ode mě. Když jsem s ní měl bejt 36 hodin, tak to pro mě bylo utrpení a Matěj je opravdu první holka, se kterou já chci bejt úplně pořád. Takže holka ze Slovenska mě dobila a já jsem musel jít za ní, protože kdyby jsme my spolu nemohli bejt takhle často, tak spolu nebudeme moct bejt vůbec. Bylo hrozný. No ja hovorím, že rozdiel je s niekým chodiť, to znamená, že stretneš sa raz za dva, za tri dni, alebo treba každý deň na pár hodín, a rozdiel je s niekým žiť v jednej domácnosti. Aký je život so Slovenkou? Tak je to iný. Som omezovaný tým, že musím dělat ty kompromisy, ktoré třeba nemusím dělat, když píšu nejaký články. Je to složitý, ale zároveň je to jednoduchý, pretože ja to takhle chci. Nevím, jestli dokážu takhle bezprostředně vyjádřit, jak moc to pro mě znamená, jak moc je to pro mě důležitý. Když jí
každý ráno říkám, že pro mě znamená všechno, tak to tak myslím, no. Takže je to vlastně úplně jednoduchý, protože to je něco, pro co já mám úplně to největší motivaci. Motivace je vždycky všechno, motivace a cíla. Já mám díky Matě obrovskou motivaci. Honzo, já tě musím doplnit alebo opravit. Toto je Slovenka. Ty Slovenke musíš hovoriť, ako ti chýba nielen ráno, ale aj na obed, aj večer, aj počas dňa. Z toho dôvodu, že Slovenky si to vyžadujú. No to ja taky říkám, že mi strašne moc chybí. A neříkám mi to kvôli tomu, abych ji to říkal, ale pretože je to pravda. OK. Presťahoval si sa do Bratislavy. V podstate my sme v kontakte, som hovoril o toho roku 2012-2013. Z času na čas niečo vymyslíme, do čoho ťa zapojím, alebo akým spôsobom ťa budeme využívať, zneužívať. V lete sme vymysleli, že začneš písať pre Muscle Fitness. Ako si spokojný s touto prácou? Hrozne moc si za to děkuju, za tady to, že som dokázal dohodiť tady tú skvělou příležitost. Hrozne moc si to užívam, pretože môžu psát perfektní články v takovém rozsahu, který mi vyhovuje. A není to takový, že mám pocit, že to nikoho nebude zajímat, vůbec takhle nepřemýšlím. Fakt napíšu o tom člověku úplně co nejlepší článek, který dokážu, a beru to tak, že ten článek bude adekvátně ohodnocen jak od Muscle & Fitness, tak hlavně od těch čtenářů. Mám na to skvělý recenze, mám na to skvělý odezvy od těch lidí, o kterých já jsem psal. To znamená, k dnešnímu dni to je Igor Ileš, Nikola Rašíková, pak jsem tam měl článek o MMA a nově Michal Kryžánek, který bude teď na titulce, a Jirka Orsák, nejlepší český spěrač. Spomenul si Michala Kryžánka. Já vím o tom, že uvažovalo se, že Muscle Fitness by ho dal na titulnú stranu januárového čísla. Január bol stále vyhradený Arnoldovi Schwarzeneggerovi, nakoniec toho bol február, ale my sa aj tak tešíme. Aký je tvoj názor na asociáciu Elite Pro, alebo vôbec na organizáciu Elite Pro? Ja ji beru vlastne úplne stejne ako IBB Pro. Je to tá najväčší evropská organizácia, pretože tady dělají nejvíc soutěží. Ty soutěže sú nejkvalitnější, pretože kulturistika je jenom jedna kategorie. Michal Kryžánek by určitě měl mnohem větší konkurenci v IBB Pro, ale pokud jde o ostatní nominace, to znamená body fitness, bikini fitness, men's physique, tak mi se mnohem víc líbí to, jakým způsobem to rozhodují v tom Elite Pro, takže já tady tom beru Elite Pro jako lepší federaci, lepší profi divizi. A pokud jde o tu kulturistiku, tak já hrozně moc vadím tomu, že my tady máme možnost sledovat vývoj něčeho nového. A rozhodně to nebudu zavrhovat po 15 měsících existence. Já si myslím, že za těch 15 měsíců dokázali velké věci. Těším se z toho i z toho důvodu, že vy máte Michala Kryžánka, ten má na svém kontě 5 profesionálních vítězství. My máme Tomáše Kašpara, který má tuším 4 v roce 2018. To znamená, Čechům a Slovákům se strašně moc daří. Poprvé ve svých životech můžou být profesionálními sportovci, kteří neplatí za to, že jsou těmi profíky, ale opravdu si tím mohou živit, takže to je taky skvělá věc a strašně moc tomu fandím a tady těm československým závodníkům přeju, že to opravdu mohou živit tím, co je dělá šťastným a pro co mají talent. Oni původně působili v organizaci Elite Pro Slovakia, aktuálně se to zmenilo na asociaci Elite Pro. Tvoj názor, je to dobré, že Češi a Slováci se opět zjednotili v jedné organizaci a budou? Tak určitě je to velice dobré, protože já Adéla o tom mluvila v tom našem podcastu. Adéla se zase musí starat o míň věcí, tím, že Milan Čížek se jí postará o hotel, o letenky, o věci spojené s organizací té soutěže, takže Adéla se ještě víc soustředí na to, v čem ona je nejlepší na světě. To samý Michal Kryžánek, on má takhle obrovskou podporu od Šaňo Hlobíka a od asociace Elite Pro. Pokud z tohohle budou moc těžit i ti ostatní závodníci, teď jich je, myslím, okolo desítky, tak jenom dobře pro ně. Mě jenom zajímá, jak se bude vyvíjet ta situace do budoucna, protože my v Česku máme dalších na 10, 15, 20 lít profíků, takže jestli oni se připojí, nebo tam bude fungovat nějaká jiná spolupráce, nebo jestli oni založí ještě něco svýho a bude tam třeba rivalita mezi dvěma československýma asociacema, to nevím, jak bude. Pozri, ja nejaké informácie mám, ale myslím si, že bolo by dobré sa na to priamo opýtať Milana Čížeka. Nemáš
v pláne osloviť Milana, aby sa postavil pre tvoj mikrofón a v rámci podcastu by si ho vydusil? Milana jsem oslovil asi 2 týdny zpátky a jsme domluveni na tom, že až pojede do Bratislavy, což by mělo být v průběhu februára nebo marce, to znamená během dalších asi 10 týdnů, by doufám mohl být nahraný podcast s ním a Milan je hostem, kterýho já hrozně moc chci podcastu a myslím si, že budou hodně zajímavý témata, na které toho můžu zeptat, takže Milanem už jsme domluveni, že podcast bude. Na Facebooku som zaregistroval takú debatu o tom, koho by si mal si zavolať ešte pre ten svoj mikrofón. Ja som ti tam takisto hodil pár tipov, ktoré tipy určite ťa oslovili a na koho sa môžeme tešiť. Z tých men, co si tam ty jmenoval, tak určite tam byl Marian Čamba. Marianovi som psal zrovna včera večer. Slíbil som mu, že sa mu nejakou dobu nebudu ozývať po tom závode v Rumunsku, kde na poslední chvíli nemohl závodit v kategorii, ve který plánoval. Já asi teda můžu prozradit, jaký hosty mám naplánovaný. 19.1. by měl být v Bratislavě Roman Vavrečan, pojedou jsem s Beatou, možná nějaký sraz nebo něco, takže bychom měli nahrávat. Pak až pojedu do Prahy, koncem měsíce, tak mám v plánu nahrávání s Vojtou Trnkou, Honzou Turkem, Františkem Zámolou a doufám, že i Michalem Siterem, takže bych doufám za jednu cestu do Prahy měl zvládnout minimálně tady ty 4 rozhovory, ale ještě uvažuju, že na tady ten termín oslovím Lukáš Roubíka, možná Radka Neumana, takže to jsou další lidé, se kterými plánuju nahrávat. Jsem domluvený s Josefem Pirim, což je trenér Tomáše Tabačara, ten by měl přijet ještě v průběhu februára do Bratislavy. Až ty tady budeš mít kemp spolu s Saský Takoci, tak mám dokonce v plánu takový nahrávání s holkama, takovou roundtable discussion, kde by doufám mohla být kromě Sasky ještě Karin a Nikola Rašíková, pokud by jsem do Bratislavy jela. A pro, řekněme, ještě ty aprílový nahrávání bych chtěl mít Tomáše Bureše a pak i tobě určitě budu psát, jestli bychom mohli nahrávat, až ty budeš v Bratislavě. Takých hostí bude veľa. Uvidíme. Proste budeme tam, samozrejme, tie projekty, ktoré ty robíš, alebo ten projekt, ktorý ty robíš, sa mi páči, takže ja som otvorený k čomukoľvek. Z tých ľudí, ktorých si mal pred mikrofónom, z koho si mal najlepší pocit? Vieš čo, opravím sa, aby to nebolo také tendenčné. Kto ťa najviac prekvapil? Nejvíc mě překvapil určitě Lukáš Gabriš, protože jsem Lukáše do tady té doby tolik neznal a už když přijel k nám tady na byt a sednul si do kuchyně, kde si odevřel svoje jídlo, tak mluvil strašně moc hlasitě, strašně moc vášnivě a já jsem věděl, že ta hodina a půl s ním bude opravdu parádní, protože bude konkrétní, bude věcnej a bude mluvit nahlas a zřetelně. Takže z toho jsem se těšil, protože jsem věděl, že ty mi dá opravdu parádní odpovědi na ty otázky, jaký já jsem měl nachystaný. My jsme s Lukášem mohli řešit i tu britskou kulturistiku, která mě osobně strašně moc zajímá. A lidi o tom v Česku moc neví, v Česku a na Slovensku, takže jsem hrozně moc rád, že jsme rozebrali tady to. Lukáš mi fakt dal mnohem lepší odpovědi, než já jsem čekal. Takže asi ten Lukáš Gabriš. Co se týká Michala Križánka, mám otázku, v čem bude rozhovor, ktorý si publikoval v podcaste iný oproti článku, ktorý si budeme môcť za chvíľučku prečítať Muscle Fitness? Ja sa v tom článku s Michalem Križánkem hodne zaměřil na to, co on vlastne dokázal. To znamená, on sa během nejakých 18 měsíců vypracoval z niekoho, o kom nikto z nás neví, do niekoho, kto je tváří kulturistiky tý evropský po celém světě. Oni se ho zvou do Indie, zvou si ho do Ostravy na exibice, i když my jsme o něm vážně 18 měsíců zpátky nevěděli. Což já si můžeš potvrdit, ve světě kulturistiky obdobu nemývá. Souhlasím. Podobného se možná malinko povedl do Derecku Lansfordovi v Americe, ale on má za sebou víc soutěží, o něm věděli lidi jako třeba já, takže zase to neplatí tolik, takže já se vlastně zamýšlím, co to znamená, jak je možný, že toho Michal dokázal takhle využít a opravdu zvolil nejlepší cestu, jakou mohl. Tam opravdu dělá postupné kroky, závodí aktivně, maximalizuje
to, co může maximalizovat, to, jaké chyby dělají ostatní závodníci, ať už v tom, že si totálně zničí vztahy s různými lidmi, nebo že vůbec nedbají na svoje zdraví, tak přesně tady to nejsou problémy Michala Križánka. Takže já se na tady to všechno zaměřuju v tom článku a opravdu se snažím lidem představit Michala nejenom takovýho, jaký on je z pohledu kulturistiky, ale třeba i jako i ten rodinný typ. Zároveň se Michala snažím představit jako někoho, kdo vnímá v rodině svou obrovskou podporu a tady tu rodinu, tady tu podporu oplácí, protože i to je jedna z největších priorit v jeho životě, což třeba u kulturistů v Česku nebo na Slovensku moc neplatí. Myslím si, že nielen Milan Čížek, ale aj všetci tí, ktorí sa angažujú v asociácii Elite Pro, registrujú svoje pozitívne naladenie voči tejto asociácii a v podstate aj organizácii Elite Pro. Viem, že na budúci týždeň, to znamená 19. januára po česky ledna, oni organizujú tu u nás na východe také stretnutie. Ak by ťa pozvali, prišiel by si? Kdyby to bylo toho 19., tak bych nepřišel, protože už mám dohodnuté nahrávání s Romanem Vavračanem a nerad bych... Já jsem zabudol. Ale keď pošle mě nějaký článok, nějaké fotografie, mohli by se objavit v Muscle Fitness. Presadíš? Určitě prosadím, budu jenom rád. OK. Ako sa ti žije na Slovensku? Nemáš problém s jazykom, so slovenčinou? Nemám problém, těším se vždycky, když se naučím nějaký nový slovo, vždycky, když nějaký slovo neznám, tak se bezprostředně optám, že tady to slovo neznám, co to znamená, a každý v místnosti z toho má radost, takže jazyk si strašně moc užívám, dokonce i vím, co je vankuš. To je pekné. Ty se pamětáš, že keď jsme se stretávali velmi intenzivně s Milanom Šátkom, tak v podstatě každý ten rozhovor, který jsme natáčali, začínal nějakým jazykovým okénkom, pamětá se na to? No, áno. OK, takže aj pre teba som si pripravil pár slovenských slov alebo pár českých slov, ktoré budeš musieť preložiť do slovenčiny ako záver tohto nášho rozhovoru pre Islabs Radio. Ako sa povie po slovensky rampouch? Je to nabl? Nevím. Cencuľ. A ako sa povie po slovensky sklep? Kýra. Pivnica. OK, takže vidím, že ešte na Slovensku si málo. Honzo, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Honzu Kavalíra. Honza Kavalír je človek, ktorý sleduje veľmi, veľmi intenzívne silové športy, sleduje bodybuilding nominácie. Je človek, ktorý v září, čiže v septembri spustil projekt podcastov. No a my sa tešíme na ďalšie a ďalšie rozhovory. Držím palce, nech sa darí aj po zdravotnej stránke. A v podstate ja verím, že ten život, ktorý žiješ v Bratislave, bude pokračovať do nejakého finálneho konca. Takže finálnym koncom by mala byť svadba. Plánuje sa niečo také? Ďakujem, Igor. V poslední době jsou diskuze spojené se svatbou stále intenzivnější, takže uvidím, jak zvládnu odolávat. No Honzo, treba diskutovať o vlastnej svadbe, nie o svadbe kamarátov a kamarátok. Takže rada na záver. Áno. OK, ďakujem veľmi pekne, prajem príjemné popoludne, vidíme sa. Ďakujem, Igor. Ahoj všem.